to the time when Kalousek has already worked at the big children's pictorial atlas published in 1987. He made it for about 1,200 watercolor drawings. The miniature painting is guarded by stove doors. Kalousek se od dětství zajímal o přírodní vědy. Miloval astronomii i matematiku. Sledoval také populárně vědeckou literaturu i science fiction. V roce 1972 namaloval obraz Vesmír podle druhé termodynamické věty, kde se znovu objevuje koláž. Kalousek was interested in natural science from his childhood. He adored astronomy and mathematics. He was keen on science fiction as well as on literature related to natural science. In 1972, he painted the painting called The Universe According to the Second Thermodynamic Sentence. Here again, he used collage. V době, kdy u nás vyšla populární kniha Ericha von Denikena o mimozemských civilizacích, použil Kalousek starého obrazu s biblickým námětem o vyhnání penězokasců z chrámu. Domaloval do něj mimozemské astrální plavidlo a obraz pojmenoval Je někdo z vás Erich von Däniken? As a reaction towards the theories of Erich von Däniken on external civilizations, Kalousek used an old picture showing the biblical theme of expelling the money forgers from the church and inserted his own painting of Argonauts. Dívka v rumunské bluze z roku 1970 je druhou, možná i třetí verzí staršího obrazu, kdy ještě Kalousek používal metody koláže. A girl in a Romanian blouse from the year 1970 is a second, maybe even third version of an older painting when Kalousek was still using the method of collage. Další velkou Kalouskovou láskou byl jazyk, jazykověda a poezie. K jeho nejoblíbenějším autorům patřil Christian Morgenstern. Překládal dokonce jeho básně do angličtiny. V roce 1973 namaloval obraz Christian Morgenstern vysvětluje policejnímu komisaři, jak došlo k napsání nočního rybího zpěvu. Zde se také objevuje vliv surrealismu, především René Magritte. The next among Kalousek's passions was language, linguistics and poetry. One of his beloved authors was Christian Morgenstern. He translated some of Morgenstern's poems into English. In the year 1973, he painted the picture, which is called Christian Morgenstern, explains to the police officer how it came to writing of the night fish song. The painting shows the influence of surrealism, especially of the work of René Magritte. Obraz Starobylý mělník z roku 1974 byl jakousi stylovou rekapitulací předchozí Kalouskovy tvorby. Ověřoval si zde především prostorové, objemové a kompoziční možnosti, které pak vedly k promyšlené tvarové výstavbě obrazů dalších let. The painting The Ancient City of Mělník from the year 1974 was a sort of recapitulation in terms of style. It was above all composition, space, and volume possibilities, which later led to a thoughtful formal construction of Kalousek's paintings in next years. Obraz Červený autobus z roku 1974
zachycuje alej vedoucí k Trutnovu. Stylizované stromy a silnice vytvářejí abstraktní geometrický znak. The painting The Red Bus from the year 1974 represents a road from Prague to Trutnov. Stylized trees and road create an abstract geometric sign. Obraz Duhová kulička, který je z roku 1980, znovu navazuje na surrealistickou inspiraci. In the painting The Rainbow Marble, which is from the year 1980, Kalousek again uses the inspiration sources of surrealism. Obraz, který se jmenuje Podsta André Bretonovi a Olince Janzové z roku 1975, je vlastně plný příběhů. Byl namalován jako dar dobré přítelkyni. Je v něm láska k surrealistické poezii, ale také smutek a zklamání nad reálným světem. The painting called Homage to André Breton and Olinka Janzová from the year 1975 is filled with stories. It was painted as a present to a good friend. There is love for surrealist poetry as well as tristesse and frustration of the real world. Jiří Kalousek si koupil v roce 1979 chalupu v podkrkonošské vesnici Kohoutov, kde trávíval celé léto. Tam také namaloval svá nejvýznamnější díla. Krajina s vanou a oranžovým psem z roku 1982 je uvolněným obrazem šťastné chvíle sdílené s kokršpanělem Endym. Jiří Kalousek bought a cottage in the village Kohoutov near Giant Mountains. He used to spend there the whole summer. It was there where he also painted his most important works. The landscape with tub and an orange dog from the year 1982 is a relaxed picture of one happy moment shared with the cocker spaniel Andy. Obraz Freedom z roku 1979 opět skrývá jazykovou hříčku. Byl to svadební dar manželům Evě a Honzovi Friedovým. The picture called Freedom from the year 1979 seems as if wrongly written. In fact, it is again based on a pun. It was painted as a wedding present to Eva and Honza Fried. Freedom means freedom, but also something given to the Frieds. Kromě poezie, přírodních věd a matematiky miloval Kalousek i fotbal. Obraz Fotbal v Dolní Kalné vznikl na podzim roku 1981. Jeli jsme tehdy s přáteli z Trutnova a v Dolní Kalné se za lehkého deště hrálo fotbalové utkání. Původně ležel na hřišti i akt, Kalousek jej pak zamaloval. Apart from poetry and mathematics, Kalousek loved also football. This painting from the year 1981 shows a football match in Dolní Kalná, originally with a nude, which was then removed. Obraz nazvaný Vzpomínka na Arsenal vznikl roku 1982 po Kalouskově cestě do Londýna. Stereotyp nekonečných řad londýnských domků podpírá monumentální budovu stadionu. Proslulý zelený trávník je minimalizován do uzonkého proužku. The painting called The Memory of Arsenal was painted in 1982 after Kalousek's journey to London. Over the endless rows of London houses, the monument of Arsenal shows a minimal green stripe of the famous lawn.
Obraz Venuše vystupující z mořské pěny z roku 1982 byl inspirován Kalouskovou cestou na Kypr. Antická témata mu byla velmi blízká. Vždycky je však nějak aktualizoval. V případě Venuše je to Rubikova kostka na břehu, k níž Venuše s údivem kráčí. The painting from the year 1982, called Venus Emerging from the Sea, was inspired by a journey to Cyprus. Kalousek very often transformed themes from ancient Greek mythology into a new version. This time, it was the Rubik cube on the beach, which lured Venus out from the sea. Podobně velký olej z téhož roku, uvedený v katalogu pod názvem Teleskop na Olympu, čerpá z antické mytologie. Kalousek s oblibou měnil názvy svých obrazů. Tento se například jmenoval původně Ganymedes, unášený orlem. A similar theme is shown in the painting of the same year, called The Telescope on the Olympus. The former name of the painting was Ganymedes carried by an eagle. Obraz Bdící Biba z roku 1983 byl inspirován plakátem londýnské módní butik Biba s manekínou ležící na leopardí kůži. Kalousek umístil svoji Bibu do krajiny s horizontem, na němž se objevuje kubisticky pojetaná stavba. Proti polem Biby je obraz spící paní Škopková, který zakoupilo Muzeum humoru a satiry v Gabrovu. Zde jsou akt i krajina pojaty a la Giorgione, včetně rozdílu v proporcích mezi masitou paní Škopkovou a útlou angličankou Bibou. The painting Biba, Awake, from the year 1983, was inspired by a poster of the London boutique Biba with a nude model lying on leopard skin. Biba, as painted by Kalousek, is lying in a landscape with a cubist architecture in the background. The counterpart of Biba is a painting called The Sleeping Mrs. Škopková, which was bought by the Museum of Humor and Satire in Gabrovo. This painting, though, was inspired by Giorgione. Říjnové ráno je obraz, který evokuje dokonale atmosféru časného podzimu v Kohoutově. Ateliér je umístěn tam, kde kdysi bývala nájemná hospoda, která později vyhořela. Náhorní planina zasvítání mohla přivát i tajemnou jestkyni na koni. A morning in October is a painting related to the atmosphere of an early autumn in Kohoutov. The studio was situated on a site where a mysterious inn used to be, before it had been burned down. In small hours, maybe a horse-riding lady might appear there. Obraz z roku 1983, nazvaný Anton Pavlovič Čechov v lázních Badenweiler roku 1904, skrývá lásku k Čechovovi, ale i úvahu o tom, jak proběhly jeho poslední dny před smrtí, které trávil v lázních Badenweiler. Kalousek soudil, že Čechov odešel k místnímu fotografovi za účelem pořízení portrétu se ženou na klíně. A painting from the year 1983 called Anton Pavlovich Chekhov at Badenweiler Spa in 1904 shows Kalousek's love for Chekhov, but also a concern about his last days before his death in Badenweiler. Kalousek presumed that Chekhov most likely went to the local photographer to have done a portrait with a woman. Krajina s autem je vlastně nedokončený obraz. Je to pohled z kohoutovského ateliéru na polní cestu, kterou přijíždívali návštěvníci v každou denní a noční dobu. Obraz zůstával na štaflích do posledního dne. Kalousek chtěl barvami přesněji definovat denní dobu. Čas, který je teď, už není, jak říká německý nápis na kohoutovském kostele, po válce zamalovaný, ale prosvítající za vlhkého počasí. A landscape with a car has been unfinished. It revokes a road in the fields, which was bringing visitors in any day or night time.
Kalousek wanted to define the light of the sky more precisely in terms of time, a time present which has already passed, as reads the German legend on the church in Kohoutov, covered by white paint after the war, but still visible on the days with humid weather. Obraz Begonie v rukou je Zemana má v sobě rovněž mnoho dějových prvků. Patří však zároveň do řady olejů, na nich si Kalousek prostě ověřoval techniku malby a volil někdy konvenční, dokonce i banální náměty. A Begonia with the hand of Ji Zeman also contains a story. At the same time, it belongs to those paintings where Kalousek tested the painting techniques, sometimes even on conventional or banal themes. Od počátku 80. let maloval Kalousek obrazy, jimiž vyjadřoval svoji politickou angažovanost, někdy v tajenkách, jindy s humorem. Obraz rozmnožovací stroj byl vlastně poctou samizdatu. Druhý název byl nenapsaný dopis. Zde se ukazuje suverénní komponování hmot v prostoru. From the beginning of the 80s, Kalousek painted a series of pictures representing his political attitudes, sometimes in cryptograms, sometimes with humor. The painting, a reproduction machine, was meant as a homage to samizdat. Another name of the picture was the unwritten letter. Návrat spolužáka po čtyřletém pobytu v cizině namaloval Kalousek v roce 1980. Jako reakci na novinové zprávy o vrátivším se českém špionovi. Symbol Boromea naznačuje, že šlo o žáka Králové hradeckého gymnázia. Obraz zakoupila Národní galerie v Praze. The Return of a Schoolmate After 4 Years Abroad is a painting from the year 1980. It was inspired by news about the return of a Czech spy. The symbol Boromeum on the top of the painting tells us that the man used to be a student at the gymnasium in Hradec Králové. The painting was bought by the National Gallery in Prague in the year 1987. Dům Václava Havla v Hrádku u Trutnova nebyl daleko od Kohoutova. Jiří Kalousek tento dům namaloval v roce 1982. Byl vystavován pod názvem Bílý dům v šedivé krajině. Národní galerie jej zakoupila v roce 1987. Motiv strážní budky se objevil později na obraze Český ráj s troskami v pozadí. The country house of Václav Havel at Hrádek was not far from Kohoutov. Painted in 1982, the picture was exhibited under the title A White House in a Grey Landscape. The painting was acquired by the National Gallery in Prague in 1987. The motif of police cabins appears also on the painting, which is called The Czech Paradise, with the ruins Trosky in the background. Obraz Lenin na procházce se sestrou byl vystavován také pod názvem Rok 1917. Obraz vznikl v roce 1982. The painting Lenin on the walk with his sister was painted in the year 1982. Sometimes it was exhibited also under the name The Year 1917. Obraz Pazourek byl namalován roku 1982 a prozrazuje Kalouskův humorný a zároveň i humánní pohled na politické rituály a jejich možnou směšnost. The painting The Flint from the year 1982 is telling us about Kalousek's humorous and human attitudes towards political rituals.
Podobného druhu je i obraz odhalení velkého kamene, kde je politický rituál nostalgicky poetizován. Obraz je rovněž z roku 1982. A similar atmosphere, yet with some nostalgia, is shown at the painting The Revealing of the Big Stone from the year 1982. Letec hrdina je imaginární portrét muže, který dal povel k sestřelení korejského civilního letadla v roce 1984, události, která se Kalouska velice dotkla. The hero pilot is an imaginary portrait of the man who shot down the Korean civil aircraft in the year 1984. Tento nedokončený obraz měl rovněž znázornit tragickou událost se sestřeleným korejským letadlem. This unfinished painting also refers to the tragedy with the Korean aircraft. Obraz Jiří Washington, pozorující hráče baseballu před Bílým domem, je jedním z posledních Kalouskových obrazů. Byl inspirován jeho americkou cestou v roce 1985, kdy autobusem společnosti Greyhound cestoval z Dallasu do New Yorku přes Washington. The painting called George Washington Watching the Baseball Players in Front of the White House is one of the last Kalousek's paintings. It was inspired by his journey to the United States in the year 1985 when traveling by the Greyhound bus from Dallas to New York via Washington. Obraz Golden Gate zobrazuje proslulý most v San Francisku. Zachycuje malíře se synem Jakubem, jejich setkání po 5 letech. Obraz zůstal nedokončen. The painting Golden Gate remained unfinished. It represents the painter with his son Jacob under the famous bridge in San Francisco. It was their reunion after 5 years. Jiří Kalousek miloval staré, obyčejné předměty, které proměňoval na poetické objekty. Třeba ze starého stroje vytvořil imaginární drtič růží. Jiří Kalousek loved ordinary old things, which he transformed into poetical objects. For example, he created a machine for destroying roses. Starý noční stolek se pro něj stal inspirací k malbě. Namaloval na něj scénu, která ho kolem roku 1960 velmi zajímala. Na noční stolek postavil staré, zvadlé, umělé růže, které ho přímo fascinovaly. An old bed table became an inspiration for a painting of a scene which was essential for him in the year 1960. And he put a bottle with old artificial roses on the top of the table. Roses were fascinating him. Starý zásobník na kávu, který býval v Mainlových obchodech, připomněl Kalouskovi byzantské kupole Kremlu, které nakreslil do malé kresbičky. Kalousek transformed an old vessel from the minor coffee shops into a Byzantine object with a small drawing of Kreml.
Tato kazeta vznikla u příležitosti výstavy Jiřího Kalouska v Galerii moderního umění v Hradci Králové v červenci a srpnu roku 1990. Komisařkou výstavy byla doktorka Zuzana Rybičková, autorem filmu je Miroslav Lorek. This cassette was made at the occasion of the exhibition of Jiří Kalousek in the Gallery of Modern Art in Hradec Králové, July-August 1990. The curator of the exhibition was Dr. Zuzana Rybičková. The film was made by Miroslav Lorek.